přeneseme se do období, kdy nepanoval na světě křesťanský řád. Každá říčka, každý strom měl svého bůžka a ti často vyžadovali i krvavé oběti ke svému usmíření. Pohanští bohové tenkrát temnu vládli, v chaosu, utrpení a bolesti. Zavržený bůh chlemtá v kalichu krve. Keltský čaroděj, obcující s temnými božství, se snaží zastavit vpád vojáků Krista, kteří ve jménu kříže nedbají prastarých keltských zákonů a tradic a obracejí na svou víru všechen zdejší lid.
Thank you.